zdravíme a chceme vás tady na Hit Hitu. Tady na Hit Hitu, ale i tady. Je to ne, já nebydlím na Hit Hitu, takhle není. Ale chceme vás požádat, abyste přispívali na FebioFest na Hit Hitu. Protože FebioFest potřebuje vybrat 666 666 korun. Přispívejte na festival, protože je potřeba kultura, umění, filmy, co byste bez nich dělali, že jo? Kor teďka, když jste byli doma. Pokor při koroně. No. Prostě, co to je za filmy? Promiň, co to je za filmy? To jsou různý. Aha. A jako se si budu taky hodně umělecký. Hodně umělecký, takže v tom nehraješ. Ne. Prý je plán, že když nebudou mít prachy, tak ho přesunou do Brna. Tam já bydlím, takže... A já jsem z Brna, takže vlastně pro ně to bylo super, že měla dobu tam častěji jezdit za našima. My jsme moc rádi, že zrovna my dvě jsme dostali šanci vám natočit video k tomu, abyste přispěli na FebioFest. Můžete získat spoustu cen, můžete získat spoustu předmětů podepsaných od herců z Davidského divadla, tam teda taky nehrajou. A samozřejmě podle toho, kam přispějete, tak podle toho ten festival bude, buď v Brně nebo v Praze. To máte sklep. A mohla bych ho vidět. Máte FebioFest a mohla bych ho vidět? Nebo je v Brně. Nuda v Brně? Ta končí, protože tam bude FebioFest. Tak to je pecka. Tak přispívejte, to je super. Aha. Já jsem nadšená. Já taky jsem nadšená. Ať už je ten festival kdekoliv, hlavně ať je. Přispějte.